Zájemná poloha přímek, rovnoběžky, různoběžky, kolmé přímky, cvičení 3, přečteme si zadání. Na tečkovaný nebo čtverečkovaný papír narýsujte přímky, pro které platí. Co pro ně má platit? Přímka A je kolmá s přímkou B. Výborně, tak abych si trošku to dokázal představit, začnu náčrtkem. Přímka A má být kolmá, to znamená, že je různoběžná s přímkou B, ale pozor, speciálně různoběžná. Kolmá, to znamená, že tady musí být pravý úhel. A k sestrojení toho pravého úhlu my použijeme tady ten tečkovaný papír. Takže jdeme na konstrukci. K jako konstrukce pravítko, já budu rýsovat tady, tak, výborně, tuštička a mám narýsovanou přímku A. A teďka musím vytvořit, narýsovat tak přímku B, aby tady byl pravý úhel. Tady, zapomněl jsem pojmenovat průsečík, tady u toho bodu, tak, natočíme pravítko, a zase pomocí bodů, ještě malinko, tak a zase pomocí spojení těch bodů narýsuj. Tak, přímku B a pokud jsem rýsoval opravdu přesně za pomocí těch bodů, tak zde průsečíku P je pravý úhel. On je i d on je i d on je i d Tak, narýsováno zápis. Takže do zápisu zapíši tohle. Přímka A je kolma s přímkou B. Výborně. Tak se mi podařilo narýsovat překrásně kolmé přímky, takzvané kolmice.